Teď jako vyhrajete úvodní melodii. Dámy a pánové, vítejte u prvního dílu podcastu Ubuntu. Šimon mi tuhle písničku neschválil, ale já se ho neptám, co se mu líbí, protože já mám dostatek mužské energie na to, abych se rozhodl sám. Jasně, ale já ji vlastně nevím, kterou si zrovna teďka přehráváš v budoucnosti, čili je to trošku argumentační faul, že jsem ti ji neschválil, ale to nevadí. To seš celý ty. Pojďme dál, Šimone. Vítej u mě v podkroví na Novém světě. Jak se ti tady líbí? Vítám se tu. Ahoj, Šimone. Vítej tady. Ano, děkuji, Šimone. Jsem poctěn přítomností v tomto krásném dubem prozářeném bytě. Teď tě hlavou asi lítají myšlenky, bude on mluvit celou dobu takhle jako nějaký moderátor, nebo to bude normální? Tak nebo bude to normální? Ne, ty myšlenky mi nelítají hlavou. Nelítaly? Ne. A já jsem si říkal, ten si úplně myslí, že jsem se zbláznil. Ne. Já jsem se nezbláznil, já jsem v pohodě. Jsem to já. Jo, a ještě před chvilkou si tady lítal po bytě a dělal si, že tě někdo honí a lezl si po zemi, pak si snadal kůklu, u toho si asi 30 minut mlčel. Zbláznil jsem se opravdu. To byla moje forma naladění se na tebe, protože moje nervová soustava potřebuje trochu jakoby změnit svoje návyky, když se vidíme, víš? Aha, zajímavý. To je hodně hluboký. To je nejhezčí kompliment, co ti někdo může říct. Hele, ale to je super téma. No, to se taky učím, jakože. A jsem byl u Honzy Dětka, že jo, v úterý. A já jsem se prostě přistihl, že prostě přesto, že jako já jsem se tam cítil bezpečně, měl jsem tam všude různý kamarády a bylo mi tam hezky a byli jsme tam s hudbou. Tak se schoval divně? No to ne, ale cítil jsem, jak kdybych jakoby limitoval se trošku v tom, co říkám a co neříkám. Mm-hmm. Jako protože jsem předtím strávil, jeden den jsem prostě zpíval v O2 aréně, hymnu, druhý den jsme vydávali, pak jsem zpíval prostě na Letný s 250 000 lidma. Myslím si, že to je docela jakoby netradiční týden. Kámo, já jsem se tě ještě vůbec neptal na tvoje úspěchy. Počkej, ale to nejsou, já to neberu jako úspěchy. A to je právě to, že já to neberu jako úspěchy. Já jsem se přistihl, já prostě jsem řešit ty, co to je? To jsem tam dal jako zvuk, aby jsem akcentoval, co jsi řekl. Řekni to ještě jednou. Já to nebral jako úspěchy. Ty tady DJuješ, že jsem to nebral jako úspěchy a neberu, jakože. No fakt ne, protože já jsem se přesně jak už to nech, vole. Že se za to vlastně, že sleduju ty hejterský komentáře, že jo? Jo, to chápu, no. A ty vole, tam na moje mysl, která v té době neměla ani prostor, a to řeším, já jsem podle mě měl prostor na to kontemplovat a meditovat a být jako sám se sebou v tichu, bez jakých příčinů, ale já jsem jako tím, že to bylo tak strašně moc, tak já jsem si říkal, na to nemám čas, co je moje priorita, musím tady to odevzdat a no. Ale že jsem se přistihl, jak se člověk soustředí na ty jako negativní věci a na to, jak si ho frameuje ten posluchačův jakoby frame point, nebo jakoby to rámcování jeho mysli, že jo. A teď já jsem prostě ve svém životě objevil jako nějaký takový věci, které třeba nejsou mainstreamový, nejsou jakoby v ozovkách naší společnosti normální, ale co je dneska normální. Jakoby ten, kdo není trochu blázen, tak vlastně mi přijde, že je úplně tuctovej. A kdo chce v životě být tuctovej prostě? To nejde. To jsi sám proti sobě vlastně. To přicházíš o svoji jiskru a jenom vede tě to k nějakému neštěstí, depresi a potom nějakým nemocem, že jo? Když furt se přizpůsobuješ tomu, co oni říkají. No počkej, tak pojďme zpátky k tomu, že jsi byl u Honzy Dětka a že jsi tam jakoby cítil nějak jako... Že i když jsi tam cítil safe a byli tam kamarádi v publiku, jsi zvykli být před kamerama a tak dále. No jako jasně jako jsem, ale tohle to bylo něco jiného. Tady fakt jsem byl sám za sebe, ne za žádnou postavu. I když teda jako těch rozhovorů bylo docela dost, tak vlastně ten byl takovej jako výrazný tím, že samozřejmě je to Honza Dědek, že jo. A on vlastně kladl jako super otázky, ale já jsem se přistihl, jak kdybych... Teď, když si to přehrávám zpětně, já jsem si jako zpětně do toho pustil znova, tak já najednou odpovídám jakoby mnohem svobodněji. A tam jsem cítil, jak ten můj vnitřní kritik to blokuje a dává ti to jenom do určitý míry, do nějakého jakoby frekvence. No do očekávání toho pole, v kterém jsi. Přesně tak. A to jsem cítil, že já jsem tam vlastně jakoby vběhnul do takový
jako Juchandy, kde tam přede mnou byl Ivan Vodochodský, který tam prostě řezal šunku a dával takový vtipy, který vlastně byly super, ale jako já jsem věděl, že život mě prostě vede jinak. Že my spolu prostě máme jako konverzace, které jakoby překračují ten rámec toho, co společnost jakoby považuje za daný a toleruje a obdivuje. Že jo. Mě zajímají ty věci pod pokličkou, za oponou. Jo. A teď, ale vlastně velmi jsem si spravil chuť. Včera jsem byl na Jardovi Duškovi, na Patrikovi Ký a Formánkovi, Pepovi, prostě na jejich takový beseda Otevřený srdce. A plně jsem viděl, jak ten svět, který já cítím tím srdcem úplně, tak je úplně, tam existuje. A je tam spoustu lidí. A lidi se smějou a radujou a jsou v klidu a nepotřebují telefony a k tomu, aby se prostě nějak zabavili a cítil jsem, jak ten můj nervový systém, jak se tam úplně sklidnil, jak jsem začal zívat. A to je krásný. Prostě. Jo, teď já taky Počkej. Dej tam. Tam jsou nějaký cvrci teď, ne? Já je neslyším. Já fakt nic neslyším. Jsou tam nějaký cvrci? Ne, a nemáš tam nějaký slubený? No nevím, teď by tam měl být cvrci. Já je neslyším nikdy, že jo? Aha, sorry. No to je jedno, teď do toho nečaj, nebo se nám to rozbije. Prosím tě, abych teďka odbočil bych na vteřinu. To já budu tak dělat, jo? Já budu se chytat téma, co mě Adam je hodně v mužské energii, dámy a pánové, dneska. Teď se budeš ještě čumět, kámo. Jo. Aby ti z toho neuplo. Promiň. Ty mačkáš a nic se neděje. No nic. Takže, Šimone, ty jsi řekl, lidi byli bez mobilu a dokázali se bavit. Jedno z témat, který teď hýbe světem, je takový jakoby, že lidi, tak to kolektivní pocit je, že se vracíme k nostalgii 90. let a vzpomínáme, jaký to bylo tehdy a prostě hrozně jsou trendy Ty vole, kež by to tak bylo, ale to jste jenom vy 30 plus, ne, ty vole. To tak máte. No jako, možná jo, možná ty ne právě. A k tomu se chci dostat, to by je 30. Ty vole, mě je 30, ale já už se cítím takhle taky. Jako mě to tak strašně tluže na vrata tady tohleto. Ta potřeba to dělat takhle. Když ty bylo 10 třeba, jo, tak mě bylo 15. 16. Což nechápu, jak je jakoby možný, protože máš o 20 cm víc než já. Teď myslím jako vejšku. Jo. A nicméně, jak je možný, že jsi vyšší než já, přitom já jsem o 6 let starší, ale do toho nebudeme zabředávat. Já to taky nechápu. Vole. Ani Edgar Tolle by na tohle nedokázal. Ani on? No tak jo, no. Počkej, ale to mě zajímá. Když ti bylo 10 let, jak vypadal tvůj den? Když mi bylo 10? Jo, dělej, řekni. Já jsem ráno vstával s hudbou buď Stinga nebo Dana Barty a opět jsem se zamiloval do té hudby zase znova. Máma mě vždycky budila takovým, to si představ, ležíš ty posteli a najednou Bang our spirits in the material, bang our spirits in the material. A já jsem jenom ležel v té posteli a opět jsem dělal, že prostě, že neexistuju. Nebo jako, že existuju, ale jako, že nepotřebuji nikam, že nejdu do školy prostě úplně jenom. A máma, Šimone, pojď už. A tak jsem vyšel ven, tam jsem měl od maminky udělanou sváču, připravenou, dal jsem si čajíček. Myslím, že zhruba okolo 10. roku nám máma dávala na chleba droždí, což bylo strašně hnusný. Fuj, tak jsem, mami, ty vole. Proč? Nevím. Ale asi to nějak v té době. Moje máma byla hodně biomatka. Já jsem dokonce vyhrál jednu anglickou olympiádu, když jsem v angličtině I was talking about my mother, which she was bio mother, you know. A to je jedno. A tak jako dám si to snídaní a pak jdu do školy. Žádný mobily, tam se prostě smějeme a jako posloucháme, nějaký předměty byly prostě na hovno, nějaký byly super a tak mě se tam jako docela dobrý spolužáky. A pak jsem si přišel domů a šel jsem si ven hrát prostě a lítat. Já jsem zahodil tašku, ale fakt jsem běžel na pískovnu, nebo jsem si vzal knihu, četl jsem Eragona. Oh yeah. Hele, a moje představa, že když jsi zasedlčan, takže jste každý den snídali hermelín, je jakoby legit představa, nebo... Ne, to přesně to bylo. Tak to bylo, že? Každý den, jdeme. No, tak děkuju. Já jsem si to jenom chtěl potvrdit. Jo, ještě něco? Ne, dobrý, můžeme jít dál. Já jsem chtěl říct, že já právě rád vzpomínám na tu dobu, kdy ty mobily jako nebyly. A přijde mi, že se lidi jako měli líp, no. Že no, vlastně, jako já vím, že to je takový klišé, jo, ale že si prostě se s někým domluvil osobně, pak na něj šel zazvonit, když náhodou
ten člověk musel odejít nečekaně někam, tak ti to nemohl říct, takže prostě chvilku čekal, pak si řekl, no tak asi se něco změnilo. Ale i ta pozornost, že jo, vlastně, že já si pamatuju, že třeba plácnu, jo, když se mi líbila jedna holka ve Veselí nad Lužnicí, tak jsem jí nemohl zavolat, takže jsem prostě na kole jezdil po sídlišti 3 hodiny na ty 4 místa, kde se mohla objevit, a když jsem ji tam někde objevil, tak jsem vlastně jenom jakoby dělal, že jsem tam náhodou jako přijel. Čau, ahoj, já jsem tady. Ahoj, jsem tady. Mimochodem. No a dneska bych dělal to, že bych jí jako lajkoval storíčka, nebo já nevím. Takže jako myslím v tom věku, ne teď ve 35, jo, teda, samozřejmě. Tak krásně, co říkáš. No, tak silný, to je tak krásně. A mě to úplně vede k tomu to dělat zpátky. No a to je právě ta otázka, jako jestli náhodou se to nezmění. Ale ještě jako trochu odbočím, ale je to furt to stejný. Já jsem přemýšlel teď nad tím, že když já jsem byl malej, tak bylo normální, že rodiče pili alkohol a kouřili před dětma a klidně byli opilí před dětma. Prostě to bylo normální. Furt všude. Dneska mi přijde, že to tolik není. Neříkám, že nikdo tak to nedělá, ale hodně rodičů prostě si klidně jakoby dají víno, ale dají si jednu skleničku a přímo opilí před těma dětma třeba tak často nejsou. Nebo určitě se to zmenšilo, to množství, už to není tak normální. A cigára taky. Proč děláš to? Protože mám něco v krku. Okay, nechci si napít našeho čaje? Jo, to jsem jenom taková vložka. Šimon donesl na dnešní natáčení svůj čajový set. Je to tak. Což je takový jeho nový oblíbený zvyk. Na to se tě pak chci zeptat později, tak teď to jsem neplet, jo. Tak, jdeme dál. Rodiče naše, nevím jak tvoji rodiče, ale prostě můj táta před mnou pil často, máma do nějakého mého věku taky. Klidně s kámoškama vypili láhev Ferneta. A pro mě bylo vlastně normální vidět ty rodiče jako chvilku napojený, střízlivý a pak najednou opilý a pro mě nepochopitelně odpojený. No. Jo? Ale já to neříkám, protože bych chtěl mluvit o alkoholu, ale protože přijde mi, že dneska je to stejný mobil. Jo. Že ty máš to dítě, ono se tě něco ptá a ty u toho koukáš na ten mobil a říká, jo, miláčku, hned jsem u tebe, ale vlastně jakoby furt jakoby seš na tom mobilu, jako, neříkám ty nebo já, když mě se to někdy rozhodně děje, ty ještě nemáš dítě, ale já mám 8letýho syna a někdy se mi to děje, že vlastně říkám, hej, já mu dělám to stejný, co mi dělal táta. Jenom jinak prostě, no. Jenom jinak vlastně, jo. A takže to vede k tomu, abych se tě zeptal, Chápu. co si myslíš, jako o tom tématu celkově, ale o tom, co bude, protože já mám třeba tip, že až můj syn bude mít děti, tak třeba bude mít zase něco jiného, ale že mobily, že nebudou ty rodiče tolik na mobilu jako my, až budou mít děti. Jako generace za 20 let. Jo, chápu, no. Co myslíš? No, příteli, to je krásná otázka. Já miluju o těch věcech mluvit, minimálně je jako pociťovat, ale mně přijde, že zabývat se budoucností úplně obecně zase tě odtahuje podobně jako ten mobil do nějakého jiného času. Jakože vím, jak to myslíš a já tam určitě zabrouzdám, jo, ale když fakt teďka jako se úplně nacítím do nějaký svý takový jako nejpohodovější, nejklidnější verze, dejme tomu esenční, protože mě hrozně sere, jak v té ezoterické komunitě lidi mluví o tom jako buď nejlepší verzí sebe sama. Ne, že by mě to sralo a přijde mi to takový jako krátkozraký. Ale loni jsi mi o tom říkal půl hodiny, abych to zkusil. Jo. Tak jsem mi koukal a říkal, Adame, zkus být nejlepší verze sebe sama. Jo. Tak to jsem tím reálně myslel, bylo jako buď esenční verzí sebe sama. Tak jo. No. To už zní míň ezo. Díky. No, tak právě si mě načapal. Je to možné, jsem to říkal, to je rozhodně možný, ale teďka fakt to cítím, buď to esenční. No a to je jedno. To, kam tím mířím, je, že tady... Ježiš, teď jsem se úplně tady, spadl na mě i mikrofon. Já jsem si asi teďka dovoluju jako nepředbíhat, že mám tendenci uspěchávat ty věci. Buď v klidu. Když se člověk jako cítí lehce nejistý, nemůže ujíždí myšlenka, tak je pro mě důležitý si na ní počkat, aby jako neutekla ta dobrá myšlenka. Nebo ta kterou mám tady před očima. Jsem měl. No, před očima, přesně tak. Na jazyku. Ten pocit, ty si chtěl se, tady, tak to vyplň klidně to ticho, ne. Ty mobily
A předchozí doba spojená s alkoholem podle mě souvisí primárně nebo jako s tím naším primárním strachem z nějaký smrti, bezvýznamnosti a je dost napojená i nějaký jako na strach z toho, že právě, že přijdeme o život nebo nás něco vyhubí jako společenství. Proto hodně frčí ty postapokalyptické filmy, často se to o tom mluví a tak dále. A mně přijde, že ta komunistická doba a ten její alkoholový prostě jako rozmach byl spojený s tím, že lidi potřebovali mít aspoň nějakou část svýho dne nebo života jakoby ve svý režii. Jo? Že prostě to je jako většina, když se když posloucháš ty lidi, co se třeba vyléčili z nějakých drog nebo tak popisují ten moment, kdy oni se zabývají těma látkama, jakože to je jejich, je to vlastně jejich pole, je to jejich svoboda a nikdo jim to nemůže vzít. A to si myslím, že jsem způsobem ten alkohol, lidi pili jako z nějaký nervozity nebo nepochopení, prostě nějakých vnitřních pohnutek a nějakého takového stresu všudy přítomného, který ale podle mě jako v jádru je taky napojený i na nějakou jako třeba nedostatek peněz nebo nějakou deprivaci, napojenou na ty peníze. A to si myslím, že nějakým způsobem je analogický k tomu dnešnímu času a těm mobilům, že lidi často přes ty mobily vydělávají, nebo zjišťují, jestli jsou stále v kurzu, zjišťují, jestli jsou lajkovaný, zjišťují, s kým se můžou srovnávat. Já si fakt myslím a reálně to cítím na sobě, že jakmile se s něčím nebo s někým začnu srovnávat, tak já přicházím o svou radost, která si myslím, že je naší esencí, právě tou esenční verzí. Že prostě my jsme tady o to, aby jsme se radovali v jádru. Jasně, smutek, bolest patří k životu, stejně jako radost, ale i v tom smutku, i v těch těžkých věcech si člověk může najít radostné věci, si myslím. A teďka nechci, aby to vyznělo nějaký ebautismus, jako to jsou reálně věci, které já žiju a které mě pomáhají prostě. Jo. A takže to si myslím o těch mobilech. No. Děkuju za odpověď. A já teď úplně nečekaně změním vítr. A to je vlastně můj koncept, který jsem si teď vymyslel v hlavě, že prostě ten rozhovor, já ho dneska tak jako jsem se rozhodl, že ho povedu. A teď ho vedu já. A ne, o to nejde. Teď ho jenom jako, že zavedu někam úplně jinam. Dobře. A vrátím se zpátky, když jsme byli spolu v Jablonci, myslím, nebo v Liberci. Jablonci. Co jsme tam dělali? Byli jsme tam nahrávat písničku, která se pak verze nepoužila, Slunečnice. Jo. Ale šli jsme tam po ulici a ty jsi mi poprvé vyprávěl o tom, že jsi měl vizi, že chceš udělat severní, jižní, východní a západní album. Mě to hned jako overwhelm feeling udělalo jako ty vole. Začni jednou věcí, než budeš dělat další. než budeš mít v hlavě, že jich musíš udělat 5000 prostě, jo. Ale vlastně zároveň se mi to hrozně líbilo, že to má že už dopředu vlastně cítíš nějaký směr, kudy jít. Připomnělo mi to album kapely Trice, což je moje oblíbená kapela od mých 17, který jsou taková jako hard, heavy, jak to říct, no docela prostě takovej tvrdší. Pepa Labus, hard and heavy, na Beat Radio. Tvrdší kapela z Ameriky, která vydala album, který je právě Země, voda, oheň, vítr. A každá ta deska má jiný trochu vibe, že ten oheň je fakt tvrdý, země je country, vzduch je takovej popovější a ještě jednou to řekni. Voda je elektronická. Počkej, ještě jednou to řekni, pomalu, prosím. Kapela Trice. No to jo, ale ty elementy, co jsou? Takže oheň je tvrdý. Nejvíc tvrdý. Okay. Heavy kytary, drobce, ladění. Jasně. Nebo lazení. Okay. A je to fakt takový hodně jako těžký. I jako tam nějaký screamo a tak. Ale je takový jako smysluplný za mě. Okay. Pak je tam země. A země jsou většinou hodně country. Jsou tam akustické kytary. Je to takový hodně zemitý i v tom zvuku. Víc ten zvuk je takový nabraný analogově a tak. Okay. Pak je tam voda. Voda je víceméně elektronická. Takový hodně ambientní, noční songy, takový hodně jako do široka a jako jednoduchý zpěvový linky, které jsou hodně zahalený. A pak je tam vzduch. A vzduch je nejvíc jako takový pop rock. Že to furt, a všechno to v jejich stylu, ale jenom se to jako takhle vybočuje do těch směrů.
A to byla deska, která mě absolutně jako změnila život. Mike Clutch, Michal Novák, co měl tehdy Benzone.cz, kde já jsem pracoval, tak mi tu kapelu doporučil v nějakých 16, 17. Tehdy nebylo Spotify, takže mi to... Mike Clutch, to je kujon, ty vole, ten úplně stojí skoro za vším. Vole. Pojďme chvilku mluvit klidně o něm, protože on mi změnil život. On je fakt jako můj jeden z lidí, který změnil můj život. Já jsem i hrál ve Switch chvilku na kytaru, pracoval jsem s ním a jako jeho některý názory mě hodně pak nasměrovali na dalších sleduju, no, je to super. No ale on mi tehdy poslal ke stažení to album The Switch, Thrice. A nějaký MP3, že to nešlo, prostě nebyl Spotify, YouTube, tam nebyly písničky moc takovýmhle způsobem. A pak jsem si to ale asi za týden objednal z Ameriky CDčka. Mm-hmm. A mě to úplně rozsekalo. Když jsi mi říkal o tom svém nápadu, nebo té vizi, tak jsem si na to vzpomněl. A ty jsi pak vydával nějaký songy, u některých jsem já byl, některý jsme i nahrávali spolu. A tady to album vlastně jako vzniklo, takže jsem o něm moc nevěděl a teď jsem si ho jenom poslech. To severní album, který jsi teď vydal, který je teda jako první asi ze 4, si to furt platí ten plán. Ze 7, bracho. Jo, tak kamo. Ne, já ti to aktualizuju ještě. Jsi fakt otravnej, kamo. To mě triggeruje. Jo, bylo srandovní, když mi volal Honza Dědek, abych přišel do rozhovoru, tak to bylo. Nazdar, Šimone! Říkám, kdo volá? Tady Honza Dědek. Hele, přijď do mýho pořadu a vem si sebou to 16. album. No, jakože 7 jich je jenom. Tak, počkej. To bylo zvuk. Já to fakt neslyším, ty zvuky. Na Krause. Je takhle, a fakt jo. Jo. Ty to neslyšel? No fakt je neslyším. A není to tím, že musí být tady nějak jako... Ne, já jsem to slyšel. Aha. Tady je to znova. Tak dobrý, tak jo. No to nevadí. Tam byl takový jako... Jo. Aha. Víš, jako bicí. Jo. No. Pojďme zpátky k tomu, že si teď vydal červený... Severní album. Tak nejdřív ti k němu něco řeknu já, jo. Tak jo. Je super. Tak jo. Je ještě hezčí, než jsem myslel. Tak jo. A víš, že já jsem docela kritik, takže já ti umím říct, že mi něco se nelíbí. Seš. Jo. A je to perfektní. Adam Bobečka je docela kritik. Takže jako dobře, ne úplně vždycky mi to dá, ale umím říct, že se mi to nezdá. Jo, to je pravda. A mě nejvíc překvapila píseň Monopoly, protože tu jsem od tebe nikdy neslyšel. A to si troufnu říct, že spolu trávili jsme docela dost času a vůbec jsem tu písničku, nebo možná jsme pouštěli jenom instrumentální verze někdy před rokem, i když to asi nebyla. Asi ne, fakt ne, no. Někdy v letadle jsme pouštěli, když jsme byli na Tenerife. No, 1, 2, 3, ale tohle to zrovna možná asi ani ne. No. Tak tam mě se hodně líbila, jak textem, tak tím vibem, prostě taková jako, má takovou nadsázku hezkou. A moje samozřejmě úplně nejsrdcovější píseň je písnička Pomalu, vždyť jsme si přišli jen hrát. A to je píseň, kterou si složil den předtím, než jsme se viděli někdy před rokem, nebo nevím, před půl rokem. No. Jsi přišel ke mně domů ještě do bytu, kde teď bydlíš ty. To byl asi týden, ale jako... No, nebo tak a prostě měli jsme tam z Ubuntu prostě session a ty jsi byl úplně takový jako něco se mi stalo prostě. Přišla ke mně píseň a trvala 12 minut napsat, nebo nevím. No. A zahrál jsi to. Já teda bohužel skrze můj sluch jsem neslyšel hned všechny slova, ale ty základní jsem slyšel. A strašně se mi to líbilo hned na první pokus a když jsme to pak hráli někdy spolu živě, tak jsem si to vždycky jako užíval. To bylo tak krásný mimochodem, že jsi to cítil, víš. To je podle mě jako vlastně smysl života, že máš okolo sebe lidi, který cítějí, co cítíš ty, aspoň jako z nějaký části, že jo. Že to nejde, jako každý máme svoje výchozí zkušenosti, nějaký svoje handicapy, nějaký svoje jako talenty a tak dále, challenge, strachy, ale bylo krásný, že ty jsi to fakt cítil, že ty si prostě, já jsem ti to zahrál a nemusel jsem ti nic říkat, ty jsi to fakt cítil. A za to ti chci poděkovat a všem doporučuji Adama Vopičku do každé rodiny. Tak pojďme zpátky k tomu, že ta nahrávka, pro mě to bylo jako, bál jsem se, aby to jako vytěžilo ten potenciál té písně, což se prostě u některých písní člověk bojí, když je má fakt rád živě a bojí se, aby prostě to... No. A já jsem nadšený. Jako, já jsem to slyšel vlastně
nevím, třeba 500krát tu píseň už. Já u ní, mimochodem, týden jsem u ní tady ráno vstával, že se rozcvičuju a tady na yogamatce prostě a pustím si to 3krát za sebou a to je moje rozcvičení. Lukáš Chromek produkoval i kdysi nějaký moje písničky, vlastně na desce mojí mám od něj Vodu v potoce. A Honza Ovíra, geniální pianista, který jsem teď viděl hrát živě nedávno s Vojtou Dykem ve Spirále. Dva skvělí muzikanti, kteří fakt tam jsou cítit a to se mi na tom líbí, že tam je vlastně tvůj rukopis jako tvůj vibe toho sdělení, té energie a zároveň tam je prostě ten jako high level of musician skill a to mi přijde, že dělá tu desku jako hodně specifickou a krásnou. A hlavně je super, že to jste jenom vy tři, nebo jsou tam nějaký, jako je tam bubeník a tak dále, ale basák, no. Basák, ale jako tam to hraje. Tvůrčí trio jste byli vy tři, ne? Jo. No a že tam je jako cítit, že se to netříští. Jo, že to... No a co mě překvapilo, že tam vlastně je písnička to svý. I když jako to dává smysl, protože jste ji dělali v tomhle složení, ale už je jakoby 2 roky stará, že jo, nebo já nevím. No 2 roky to je, ne? No. A tak to mě úplně šokovalo vlastně. Co tam dělá tenhle song, prostě už je strašně starý. A pak říkám, aha, to dává smysl. Tak to jsou takové moje pocity, některé ty písničky jdu na repeat, některé jsou takový, že se na ně musí člověk jako sednout, užít si to, ale jakoby, když není to takový ten opakovaný poslech, což není nevýhoda, prostě písničky mají různý potenciál využití v běžném životě, něco je prostě na to, že ti to hraje v autě furt a něco je, že si to prostě dáš a prožiješ s tím v tu chvíli něco. Jo. Mě by zajímalo něco úplně jako jaký z toho máš teď pocit ty? Jako pustíš si to? Jako, že si třeba jako jdeš na ulici a pustíš si nějaký ten song z toho? Nebo to neděláš? Ne, včera poprvé jsem si to pustil. To celý? Nebo? Když jsem právě nějak cvičil. A pustil jsem si to celý. A vlastně nemám pro to slova. No. Jakože my jsme to začali dělat, když mi bylo 21 let. Což je před 9 lety. Jo. A já to vlastně nechápu. Jako. Já to nechápu. To, že se to stalo, prostě jsem fakt vděčný. Jsem fakt vděčný, že jsem si ustál jako strašně moc jako nepříjemností, které byly s tím spojený. Ať už jako v materiální rovině, jestli to má smysl, jestli jsem dost dobrý, jestli se spojíme, jestli časově. Takových jako, co tam mysl umí vytvořit za nepříjemnosti, jakoby klacku pod nohy, který ti hází. A právě proto je to pro mě tak posvátný a důležitý, nemůže posvátný, prostě obyčejně posvátný, že vzniklo něco, kde jsem nedělal žádný kompromis. Že opravdu jsem, jak zpívá Bert and Friends, dávám ti čase čas. Že jsem vlastně na nic nespěchal v tom. Že jsem prostě věděl, že potřebuji se obklopit nejlepšíma muzikantama, který prostě v té době byli možný. To se povedlo. A vzniklo něco, kde jsem věděl, že protože já jsem ve 21 letech jako neměl ty příběhy ještě. Že jo? Já jsem neprožil bolest z lásky, bolest neopětované lásky, nebo bolest jako prostě celou tu plejádu, to portfolio lidský zkušenosti. Že jo? A prostě párkrát člověk zabloudí, párkrát z toho vyvede, párkrát je prostě s nějakýma lidma, párkrát je v kurzu, párkrát není. Teď zažívá všechny možné věci. A já říkám, že jako jsem na to přišel, ale minimálně můžu říct, že každý to slovo, který je tam jako vložený, je vlastně výsledkem té 9leté cesty, možná životní cesty a té lásky, kterou člověk cítí k tomu životu, i když prostě ten život někdy kouše. A vlastně to nechápu. Pustil jsem si ho včera poprvé to album. Jako, byl jsem z toho dojatý svým způsobem jako z nějakých věcí, protože vím, co se tam jako odehrávalo zatím a co člověk jako čím musel projít, aby když si něco vysnil, aby to jako dodělal. Jsem fakt vděčný. Jako cítím, že je tu něco, za co budu rád i třeba za 40 let. Za 50 let. Já ti rozumím. No, jako mně přijde zajímavý, jak zmiňuješ těch 9 let, protože tam
jakoby začala nějaká spolupráce, ne? Nebo jsi začal psát ty songy, jak to je? Ne, mě Lukáš zavolal, že se mu líbí můj hlas, tak jsem přijel k němu do studia. A tehdy právě jsme začali dělat toto svý. A vlastně jsme se ale potom nepotkávali na tom, jak vidíme ty věci. Že on ze mě chtěl mít trošku takovou jako Evropa 2 styl, jako hudebníčka, co zpívá a on mi prostě řekne, jak to mám dělat, já to tak budu dělat. Já jsem to neuměl. Mě to prostě hrozně sarlo. Já jsem chodil domů a nechápal jsem, proč jsem unavený. Já jsem se cítil jak zbytej pes. Já chápu, no. No a pak jenom pro kontext je důležitý říct, že Lukáš je jeden z těch lidí, co objevili třeba Sofiana Match, jo, který právě... Kterýho jsem já potkával, pak ty další, já jsem potkával Sofiana, že ho ještě nikdo neznal, tak jsme se tam potkávali ve studiu. Jsme se prostě střídali, to bylo krásný a vlastně jsme ho hráli v klipu, Sofiana znám úplně jako od... Takže Lukáš možná měl nějakou představu, že, jakoby, že ty budeš taky takový Sofian. No, to určitě. Což se mu asi úplně nepovedlo, ale... No, a to je právě nádherný sledovat, že každý má ten svůj příběh a Sofianovi to hrozně sluší, to, co dělá. Jo, já to nemyslím, jako já to nějak nehodnotím ani jedno, ani druhý, jenom jako, že jste fakt úplně z jiného světa. Právě, víš, no ale já bych jenom chtěl jako ještě neodběhnout od toho, že jsem mluvil o těch 9 letech a že vlastně je to 9 let života, tehdy něco a teď něco. Jako, a že v tom je těch 9 let jako ty jsi to někde napsal na storíčku, jako 9 let života ve 33 minutách, nevím, kolik má to album. Jo, 35 minut. No. Ale že vlastně já jsem jako loni vydal svoje album, který jsem úplně opačně, jako který vzniklo za rok. Jo. Kde vlastně tam není žádná písnička starší, protože všechny ty písničky, které já jsem starší měl, tak buď jsem je předtím už vydal, anebo už byly na mě teď neaktuální. Ale já bych ale řekl, že i když jsem tu desku dělal rok, takže v ní je... No jasně. V ní je 100 let mýho života. Takže to je jenom takový jako druhý pohled, který nepopírá ten tvůj, jenom to jako doplňuji z jiné strany. Ale to je právě to zajímavé, že já třeba když si to pustím teď, po dlouhé době, tak tam právě já víc než ty písničky už vnímám jakoby ty důvody, jak vznikly, nebo ty příčiny vzniku, nebo ty story okolo. Jo. Že vlastně už jsem zapomněl, jakoby, jak jsem ve studiu, nahrávám to, nebo jak mi napadla zrovna tahle nota. A chápeš tu esenci vzniku. Ale už chápu jenom tu esenci, to je strašně zajímavý. A právě já, když jsem tu desku dělal, tak jsem vlastně celou dobu měl v hlavě to, že to je něco, co už tady je navždy. A jedna věc je, že to vydáš a v tu chvíli nějaká pozornost, lidi to zajímá, mluví o tom, ptají se tě na to, poslouchaj to a pak to postupně jakoby trochu upadne a už se to pustí ty lidi jakoby méně často. A jsou některý, který furt, a jsou některý, který málo. A to už je jako, to je jasný. Máš songy, který pak přežijou 10-20 let úplně jako, že to lidi furt jedou a pak jsou songy, který už se z nich stanou takový jako poklady. Ale z hlediska tvýho vlastního života, to je jedna věc, že ty jako Šimon nebo já jako Adam si pustíme svoje vlastní album v 70 a něco si o tom budeme myslet. Pro naše děti to tady zůstává, který vlastně skrz to můžou nacítit jakoby nějakou naší esenci nebo tak. Ale i pro ty lidi, protože jako pro kohokoliv, kdo vlastně jakoby bude chtít. No. A to mi přijde zajímavý. Ale jak jsi to teď říkal, tak jsem jako kolik vlastně tam je té práce na tom, jo? Jako, že, jak jsi říkal, že jsi tam neudělal kompromisy a že vlastně si to udělal tak, jak jsi spřál. Mi to jenom připomnělo, kolik kroků vlastně člověk musí udělat, aby to album vůbec udělal. Jo? Že to není jenom jako, že jdu do studia, naspívám písničku, zavřu, jak se říká, zavřu hubu a mám zbaleno. Ale prostě, to se říká o zpěvácích, že nemusí balit kufry s kytarama nebo cajky na bicí. No, nicméně... Pěkně se v tom... Ty to neslyšel? Ne, já jsem to neslyšel. To dělal. Jo, takhle. Já nechápu, že ty zvuky nemáš v těch sluchátkách. To nevadí, já si to představím. Smysl. To nevadí. No, whatever. Můžu mluvit? Počkej, já chci ještě jenom doříct, i když teď jsem zapomněl, co jsem chtěl doříct. No, já si kam tě míříš, já jako tuším, nebo tušil jsem už v té esenci, že já mám pocit, že tvoření je to, co nás jako lidský tvory definuje. A že každý člověk, co je tady na té planetě, míří k tomu, aby se stal tvůrcem. Jednoho dne. Někdy to trvá několik životů. Takže buď seš oběť, anebo tvůrce. Přesně tak. V podstatě jako jsme lidský tvoři, anebo netvoři. Že jo? A to znamená, že můžeme tvořit i jako kuchaři, můžeme, i když vykopeme výkopy, když prostě mlátíme jako do železa, tak vždycky to můžeme dělat jako z toho místa uměleckého, že
uměli toho z kreativního, že vytváříme kreativní akt. I politik svým způsobem může být tvořivej. Jo, tak to je ten koncept, asi všichni znají, ale tady jako ta tvořivost je spojená samozřejmě i s tou odvahou, s tou srdečností, s tím, že člověk jde jako navzdory některým prostě nepříjemnostem, protože to tak miluje, to je jednoduchý. Jako my jsme proto, aby jsme prostě, jak říká vždycky Jim Carrey, to miluju, že buď seš v milujícím místě, anebo seš v místě strachu. A je vlastně jako je vlastně na tobě, kam dáváš tu pozornost. Že jo? To je ta pozornost. Příteli, právě jsi mi připomněl jednu ze zásadních věd, kterou jsi mi řekl někdy před rokem a půl a která mi změnila život. No. Jsem hrozně řešil nějakou věc, už nevím vůbec jakou, což to je přesně ukazatel toho, jak moc důležitá ta byla věc. A opět jsem byl jako úplně overthinking a přemýšlení. A ty? Mám koupit toho leťák? Ne, mám koupit toho leťák. A ty? Dobrý. A ty? Adame, je to jenom práce s pozorností. No. A já úplně. Kdybys mi to řekl třeba rok předtím, tak nevím, tak udělám. Nepochopím, co tím myslíš a půjdu dál. Ale ty jsi to řekl v tu chvíli, kdy já jsem to jako byl připravený slyšet, takže já jsem udělal. Wow. A došlo mi, že všechno je práce s pozorností. Je to tak. Že tady existuje jakoby nekonečný svět kolem nás a ty si vybíráš, čemu dáváš tu pozornost a bohužel tvoje amygdala ti trochu pomáhá si vybírat věci, které jakoby jsou stresující. Něco, co musíš vyřešit, něco, co vlastně jakoby je pending, mohlo by tě to ohrozit, nebo je to něco, co ještě není ideálně podle tvýho nastavení, tak jak bys ty potřeboval a tak vlastně furt hledáš, kde to optimalizovat, kde to zlepšit. Přitom ono to vyjadruje, že jo. A ono, no právě, no tak na jednu stranu, protože ono se to nedá nikdy jako dostat do bodu, kde to je hotový, všechno. To je jasně... To je nejkrásnější otázka života, na kterou se nedá mluvit, to se dá jenom žít. Prostě neutíkat před svýma strachama, dovolit si je cítit. Tím pádem se člověk dostává víc a víc k té esenci, protože v těch straších, v těch strachách, nebo jak to sklonit, prostě, jak ty naše strachy skloňovat, se vlastně nachází ta antidota, ten vhled do našeho života. My díky tomu jako vlastně objevujeme tu naši pravou esenci. No. Ale to je jako, držím palce nám všem v tomhletom. A co se týče té pozornosti, já jsem vlastně ještě chtěl dodat, já se vrátím pozornosti k tomu, že to album taky vzniklo v posledních 2 letech. Jakoby. Ale bylo to prostě nakondenzované prostě ty zážitky a tak dále. I když to vzniklo jakoby počátek, ta skice té písničky vznikla ve 21 letech, ale ta píseň se dopsala až po rozchodu. A vlastně po rozchodu to začalo celý dávat nějak smysl a pro mě se ta tvořivost stala vlastně tou terapií. Jak se z těch věcí dostat, jak jsem se vyspívával, jsem se opakoval, jsem několikrát prostě ty refrény a cítil jsem, jak se mi vrací prostě síla do žil. Jak prostě moje krev se probouzí, jak se mi vrací svoboda, prostě divokost, ta úplně ta esenční věc. A najednou se mi lehoučce pracuje s tou pozorností, stále jako lehčej. A jestli něco dává smysl pro mě, tak furt nezapomenout na tu lehkost v životě. A nespěchat. Já s tebou souzním, protože mně přijde, že každý den je jako hezčí v lehkosti. Kdy vlastně stejně nakonec to, když se ti něco stane, na ulici někdo tě nasere, že ti zaparkuje za auto klidně jenom, tak ty jakoby můžeš udělat to, že si tím necháš kazit den a propadneš frustraci. Záleží, jak seš v tu chvíli, jako máš kapacitu, že jo? Když seš jako zrovna dobře vyspalej, najedenej a prostě nic se ti zrovna ještě nestalo, tak to asi zvládneš líp, než když jsi už předtím měl jako 5 fuck upů. Ale i tak si myslím, že to je jenom o tom, co naučíš ten svůj nervový systém jako za tu reakci. Ale někdy mi právě přijde, že to začíná už u toho, že my lidi často jsme v té energii té oběti, takže se ani nechcem vybrat to, že k té situaci přistoupíme s lehkostí, protože být v lehkosti znamená, že nemůžeš být oběť. Chápeš, co chci říct? Jo, já to chápu, no. Co jsi nějak zadíval smutně? Ne, tak jak jsem se zadíval na ty... Čudlíky. Čudlíky, no, jak jsem přemýšlel na tvou obětí a tak dále vlastně. Ale mně přijde, že každý má svůj příběh. A to je prostě na nás všech, jako jak ho chceme žít. Prostě to je celý.
to tak, ten život je tak nádherný v jádru. Já prostě zjišťuju jako všechny ty naše stresy a strachy jsou často takový jako bubáci, který na sebe zavěšujeme a zjišťuju taky to, že ty nevyčteš nějaký jakoby v těch ezoknihách a spirituálních příručkách, ty nevyčteš kurva nic prostě. Jako ty to můžeš číst furt dokola, ale jako dokud nepotkáš doopravdy člověka, který to žije, nebo neuslyšíš nějaký jeho výtvor, nebo jasně, i písnička, i kniha, tam někdy ten člověk může do toho zakódovat ty věci. Ale prostě stejně ten největší přínos já cítím, když vidím člověka, který to doopravdy žije. Ani mi nemusí nic říkat, a mně stačí být v jeho přítomnosti a cítím se doma. Ale to je... Tak to mám s tebou. Třeba. No, to já mám s tebou, no. Tak o ničem mě sereš, ale spíš je to dobrý. No. A to je tak nádherný. A co je, že jo? A teď zase bys mohl říct, to, co tě sere, jsou triggery a triggery jsou tvoje portály. Nicméně, jako, mně se líbí taková ta hláška, že seš tím odrazem svých lidí, jako 5-6 lidí ve tvém okolí. A s tím hodně jako souhlasím, jo? Že vlastně já jsem ten svůj život třeba dokázal změnit k lepšímu až ve chvíli, kdy jsem se přirozeně začal vyskytovat mezi jinýma lidma než dřív. Tím, že dělám jako, jsem z reklamního oboru, kde prostě jsou skvělí lidi, ale je to hodně toxický prostředí, kde prostě je to hodně hnaný egem. Takže a hodně... něco o tom, co jsi zažil, jako v posledním se, protože holky a kluci, my jsme měli spolu taky jako zajímavý potkání, který vzniklo na základě toho, že jsi mi poslal, ty jdeš pro liči, juice? Mně se chce zase čurat. Tak uděláme malou pauzu a se do vyčurat, co ty na to? No jasně, že bolí to, ale za chvíli se to dá. Máš ten juice? Dáš mi ten juice? Jo. Tady mě máš. Doktor, co strhne ti fáč. Tak, dali jsme krátkou pauzičku, takže tam byl střih a jsme zpátky, Šimone. Mám rád, když piješ takhle ASMR. To první bylo moje. Kdyby to nepoznali posluchači bez videa. Pojď takhle jdeme na ten gauč, ať máme trochu comfy, cozy feeling. Ježiš, to je super. Yes? To je ono. Yeah. Takže, já jsem skončil u toho, že... Jaký byl tvůj život? V reklamním světě. No a potom, my jsme se potkali. Potom? Nebo předtím? No, jako tady ten minulej, no spíš ten předminulej rok vlastně, co se dělo. Kdy jsme se potkali? V tom dubnu, ne? Duben 24. Když jsem byl v Portugalsku. Hele, já to je takový téma, který už jsem probíral tolikrát. Fakt jo. Že myslím si, že... Že tě to vlastně nudí. No, ani ne, ale věřím tomu, že třeba tady ten podcast se bude pouštět někdo, kdo už jako slyšel jeden z těch 10, kde jsem to říkal. Třeba ne. Ale... Tak to řekni znova, ještě jsi to nikdy takhle neříkal, jako přede mnou veřejně. Nebo mně přijde... Víš, že já se k tomu taky fakt rád vracím, protože já mám pocit, že jsem našel rodinu. Že mi do života prostě přišla rodina, jak kdyby... Nevím, prostě ta rodina, která teďka je tady okolo nás, tak je fakt super. To je fakt super. Já ty lidi fakt miluji, já mám rád a cítím se doma. Ale vlastně to dává absolutní smysl o tom mluvit. Právě. Protože to nepodcast. Jak říká Benny Kristo, dělej, co tě baví, s lidma, co tě baví, starý nebo mladý, more, nic tě nezastaví. Ale neřvi, jo. Mě to bolí do uška. Aha, pro mě jsem nechtěl řvat. No, já jsem byl v Portugalsku měsíc a tam jsem došel k takovému jako duchovnímu osvícení. Ježišmarja. A v tu chvíli mě došlo, že musím napsat jedinému jako snesitelně ezotýpkovi, který ho znám. A to byl Šimon Bylina. To byl Šimon. To byl Šimon. To byl s někým. Napsal jsem ti, že už to chápu. A tím jsem myslel, že už chápu, co je duše. Okay. A co je štěstí. A co je život. Tak to nám řekni, ale Adame.
To právě neřeknu. Na to si každý musí přijít sám. Okay. Nicméně dorazil jsem do Čech a hned jsme se viděli a jeli jsme spolu ještě s Danem Benešem na Inla Cash Festival. Nebo to bylo až potom? Ne, to bylo hned takhle, ne? No, Květen. No. Nebo to bylo včera, já už nevím. Si pamatuju, jak jsem ti na to odepsal, jak jsem ti poslal ten smajlík. Tu velrybu. To bylo hezký. Jo, kosatku. Velrybu. Se mi líbí v té synové kosmologii je to moře, ve kterém ta velryba plave, je naše nevědomí. A je prostě neustále fascinující zjišťovat, že vlastně víš, že nic nevíš. A zjišťuješ to pokaždý, když objevíš prostě další horizont, jakoby máš pocit, že jsi na něco přišel a pak vlastně zjišťuješ, že to je jenom další horizont zatím, dalších 100 horizontů prostě. A nemůžeš dojít k cíli. Cíl není. Nebo existuje. No to je, hele, pojďme zpátky. Ne, to je krásný téma, jako podle mě cíl existuje tam, kde se přestaneš snažit o to, aby si ho našel. To je podle mě úplně ten kořen toho. To znamená, že cíl je kdekoliv. No, myslím si, že svatý grál je, že najdeš v ten moment, kdy ho přestaneš doopravdy hledat. Ale jako doopravdy. Prostě ne, že to jenom hraješ. Já bych ještě chtěl teda nějak hezky se vrátit k tomu, jak se dalo dohromady takový naše období půlroční, kdy se vlastně i vytvořilo jako jádro toho, čemu se dá říkat Ubuntu z nějakého úhlu pohledu. Jakoby, co se týče těch lidí a té naší jako rodinky. A to je takový samozřejmě plovoucí a někdo tam jako se cítí a necítí. A vlastně to není jakoby nějaká ucelená parta lidí, ale je to spíš taková jako vzdušná entita, která se pohybuje světem. Taková komunitka, která nikoho nedrží násilím, aby tam zůstal. Teda. Většinou. Dobrý, to ani nebylo vtipný. V mý hlavě to znělo vtipněji. Pardon. No. Tak. Bylo to období, kdy vlastně já jsem se s tebou začal hodně jako aktivně obden vidět. A natáčeli jsme písničky, jezdili jsme na různé akce, hráli jsme ohně venku, jeli jsme do Karlových Varů prostě na hrát festival, písničky a všude jsme furt někde byli. Mě teda fascinovalo hlavně jezdit s tebou jako na benzínky, kde prostě, já jsem totiž nevěděl, že seriál Zoo, v kterém jsi hrál, je tak jako úspěšný. Já jsem to nikdy neviděl. A vůbec jsem nevěděl, že jsi taková jako popová star, ty vole. Že kdykoliv jsme přijeli na benzínku, tak tam byla fronta 15 lidí, kteří se s tebou chtěli fotit a většinou si ty paní, co pracovali za kasou, jsem myslel, že jsem tvůj manažer. Takže se mě ptali jako, šla bys zařídit fotečka a tohle a úplně, ty neserte mě už. A takhle, takže každá benzínka byla vždycky jako fun. Nebo v Lidlu, být s tebou v Lidlu, tak to bylo taky super. Jo, prostě. to byla dobrá story. Ne, ale jako, a mně přišlo vtipný, jak byly místa, kde jsme přijeli a nikdo tě nezná. No. A pak jsou místa, kam jsme přijeli a úplně tě zná 100 lidí v místnosti. Mně se líbilo to v tom Lidlu, že nepřišla jako nějaká paní, jo, to ale byl... že přišel Kámo, pamatuješ, tak já to řeknu, jo. Yeah. Takže jsme v Lidlu, já, Krištof, jaký Krištof? Já, Šimon a Dan Beneš, náš kamarád. Dlouho jsem ho neviděl, Dana teda. A já jsem se s tím ten den seznámil a Dan vypadá jako archanděl nějaký, že jo. Prostě má modrý svítivý oči a chodí prostě polonahej, nemá žádný chlupy, myslím. A je opálený a vlnitý dlouhý vlasy. A je prostě jako hodně specifická osoba, nebo možná spíš bytost. A já jsem nevěděl, jako, jak moc jako jede humor a takové věci. A jak moc prostě jak se s ním mám vlastně bavit, jsem ho poznával teprve. A jeli jsme s ním a s tebou, že jo, na ten Inla Cash právě. A zastavili jsme v Lidlu a nakupovali jsme a přišel takový namakaný týpek, ale ne moc vysoký. Mohl mít tak 165 cm. Jako byl obrovský, byl potetovaný. Ale byl jakoby, měl obří svaly. A já jsem si říkal, co se a měl kérky. Děje, co jsme provedli, vole. A přišel a zeptal se Šimona, můžu se s váma vyfotit? A jako on fakt měl takový vysoký hlas, kámo, já ho neparoduju.
A jakože obrovský chlap, prostě, jaká jako hora. Prostě, úplná hora. pracky, ty, kterým bys prostě přetnul ty mikrovlnku, by si takhle rozsek. Prostě. A já říkám, já nic neříkám, já koukám, že jo. A ty si řekl, jasně, klidně, jsem jeho manažer. No a on pak řekl, že to je pro manželku. On říká, pro manželku, ona vás má ráda. A já úplně v hlavě, to víš, že jo. No nic, tak se vyfotili. Pak přišlo dalších asi 27 lidí se vyfotit, takže jsme tam hodinu prostě nakupovali, protože prostě z toho 40 minut bylo focení. A pak jsme šli do auta a jedem a Dan Beneš vzadu medituje, že jo, má zavřený oči. A já jsem ho do té doby neslyšel říct jako žádný vtip nebo nějaký humor, že jo. A byl takový vážný, jako mluvil o prostě jako spirituálních tématech a tak. A najednou prostě se ozvalo: Šimone, s tebou jít nakupovat. Tebe už balej i malí vikingové z Lidlu. Kámo, já jsem málo naboural, že jo. Tak to bylo úplně nejvíc prostě. Malí vikingové z Lidlu. No nic. Pokud nás slyší tento pán, tak to nemyslíme nějak jako špatně. A doufám, že to neznělo urážlivě, ale prostě takhle jsme to vnímali, to je jenom naše subjektivní projekce této situace. No nic. Takže co chci jako dokončit to téma, že vlastně jsem poznával, jak moc tě jako znají tyhle ty lidi, vlastně co jako koukají hodně na telku a ten seriál je pro ně něco jako safe place. Koukají na to každý den a ta tvoje postava v tom seriálu je zrovna takový, že logicky 2metrový haďák, který jsem pak zjistil až o několik měsíců později, se jmenuje jako já. Se vlastně jmenoval Adam. Jako, what? Úplně, mně to přijde teda jako vesmírná náhoda, ale možná z toho dělám drama. No a začalo tady to období, kdy jsme prostě furt někam jezdili a ta parta se začala různě jako tvořit a někdo do ní vstoupil, někdo jako najednou zmizel. Teda ne, že by zmizel úplně, ale že prostě to. A teďka vlastně najednou jako Roman Kunčár, kterýho já jsem poznal vlastně taky na tom Inlakeši, tak se z něj stal člověk, kterýho jsem taky viděl najednou 3krát týdně prostě pomalu a byli jsme spolu všude a Karča Gregorová, s kterou jsem pak zpíval právě písničky, na desce se mnou zpívá. Tehdy prostě Honza Mara na piano, co s náma hrál, že jo, na tahací harmoniku. A tak dál. A vlastně různě jsme spolu trávili čas takovým tím způsobem, jako by jsme byli na nekonečném letním táboře, kdy vlastně jsme neustále tvořili ty chvíle, kdy se cítíš bezpečně, viděnej, pochopenej, můžeš se chovat jako blázen, nikdo od tebe nečeká nic konkrétního prostě a zároveň ty chceš být nějakou lepší verzí sebe sama, takže vlastně seš dobrý člověk, snažíš se... A jsme tady zase. Co? Lepší verzi sebe sama. Zase si se chytil u toho, ty vole. No tak myslím to tak, že vlastně někdy máme všichni tendenci, jak to říct, když vlastně seš v poli, který je ve stagnaci, tak ty to možná nemusí motivovat k tomu jít jako tou energii ven. Děsí ten jako vektor toho lepší, horší, protože mi přijde, že to vede právě k tomu srovnávání a odvádí tě to podle mě od tvý podstaty. To mi přijde. Jako mě teda aspoň to pomáhá tak nějak vnitřně si říkat furt, že ale já jsem neřekl nejlepší verze sebe sama, ale jenom lepší v tu chvíli. Jo. No jasně, no. Já vím, jak jsi to myslel, jenom, že si chytám slovíček někdy, protože prostě mám pocit, že to je důležitý. No. Já to beru jako třeba situace, někdo řekne něco, co by tě vytrigrovalo a ty bys měl tendenci se chovat jak debil, ale protože jsi v poli, kde cítíš nějakou stabilitu a nějakou jako... ale to, že všichni v tom poli jsou jako vědomí lidi, kteří se snaží nějakým způsobem na sobě pracovat, jasný, no. Tak vlastně ty vlastně uděláš to, že jdeš proti tomu svýmu nervovému systému, proti tomu nastavení, proti té jakoby reakci, která by tam přišla sama od sebe. Taky nějaký paměti, kterou máš v DNA. My v našem DNA máme různý strach ze smrti, že? Různý strachy z nevysvětlitelná, nějaký přírodní katastrofy. Že? To tam furt to v nás nějak panuje. Se těším, až se budou rodit děti, který třeba už přestanou mít jako ty rezidua násilí v sobě.
a nebudou spolu válčit, nebudou se mlátit, nebudou si ubližovat a budou prostě objevovat život v harmonii a v míru a v láskyplnosti a bude to pro ně úplně přirozený. Nebudou se zabíjet jako ani myšlenkama. A budou objevovat, co to vlastně znamená synergie, doopravdová, synarchie, nebo teda respektive heterarchie. No. Těším se na to. Já cítím, že už se to děje, že už se sem rodí ty děti. Viděl jsi Hvězdné války? No. Star Wars? Yeah. Jsem teď viděl několik dílů. No. A fascinuje mě, kolik tam je jako vlastně krásných sdělení v tom filmu. Jo, a právě jak fungují Jediové a síla. May the force be with you. A temná a světlá strana síly a tak. Je tam toho jako spousta. Samozřejmě ono to je jako obvious, ten meaning toho, ale zároveň jako to čím dál víc vnímám jako tu hloubku toho. I když je to povrchní mainstreamová jakoby záležitost, Star Wars jako takový, tak jsou tam takový momenty, které mi přijdou vlastně, že mají větší hloubku, než se na první pohled zdá, ale furt jsou to války, že jo? Furt jsou to právě války. No právě, tam totiž v těch hvězdných válkách si člověk pohrává s dualitou. My se vlastně ocitáme v době, kdy furt rozdělujeme věci na dobro a zlo, na dobrý a špatný. Máme dvě oči, máme intuitivní nějaký vedení, ale i to logický vedení. Jo. A je pro nás ještě složitý, jako na té kolektivní úrovni rozlišit, co je doopravdy ta intuice a co je ta logika. A když se třeba podíváš často ty politici naši, oni mě připomínají prostě jak teenagery, který se tam prostě hádají a prosazují si svůj názor, který má primárně jako ten logický charakter. Oni prostě, prožili nějakých období prostě dozrávání té osobnosti v tom teenagerském věku, přišli si na nějaký věci a který teďka jako mermomocí prosazujou. A dělají to z toho jako místa... Reakce. Přesně, tohle je moje pravda a vidíte všichni do prdele. To je moje pravda a tadada. Ale už tam nedochází k tomu, pojďme zkusit být trošku méně logičtější a malinko víc intuitivnější. Prostě zkusme to neřešit jako dobro, zlo. Přece v jádru nám jde o to stejný. Aby prostě lidi měli dostatek peněz, aby nemuseli řešit hovadiny, aby měli místo k bydlení, aby prostě měli kontakt s přírodou, mohli si pěstovat vlastní věci, aby nemuseli bojovat a platit za svoji existenci prostě. To je přece úplně absurdní. Teď jako nám přece ta planeta nepatří. To je tak absurdní. A ještě se vracím k tomu, mimochodem ty sociální sítě a tak dále, ty mobily. Když se podíváš na ty nejbohatší lidi na světě, jako ty lidi ze Silicon Valley a tak dále, tak oni mají školy, kde jsou mobily zakázaný. Oni prostě žijou tak, že vůbec žádný sítě nepoužívají. Ty tvůrci, kteří je stvořili, tak nepoužívají sami ty sítě. Buď mají na to tým, ale ty jejich děti na to vůbec nechodí. Si uvědomuješ tu prohnilost té věci. Mně to přijde prostě poetický, to je úplně absurdní. Jako. No. Takže to z těch hvězdných válek mě zajímá ještě, co je ten prostor za tím dobrem a zlem. V aramejském Otčenáši, což je pro mě taková Bible vlastně, to je jako původní překlad Ježíšova učení, který nebyl ještě jakoby překládaný, že byl fakt jako ten jako esenční, tak tam se mluví o dobru a zlu jako o světelném a zlo je tam ještě nesvětelné. To mi přijde mnohem přesnější. Že tam ještě jako nedorazilo to světlo. No. Proto, no. Tak... Já ti rozumím, co chci říct. Dává to smysl. Perfektní. No hele, já už bych to tady jako směřoval k nějakému závěru. Tak my si můžeme udělat tady závěr, takhle. A teďka přejdeme do Hero. Přesně, pokud chcete vědět, o čem jsme se bavili dál. Ale Adame, mě vlastně zajímalo. No. Jaký to je žít vlastně, jenom pro kontext, některé lidi to třeba neví, ty už jsi o tom tady jako mluvil, že 50% sluch a tak dále. Vem si, že nás poslouchá někdo, kdo to třeba neví. Že prostě tobě život nadělil ten dar do života, že ty slyšíš vlastně jakoby konvenčním způsobem jenom o 50% míň, ale zároveň ti to dává jako jiný talenty, který třeba lidi nemají. Vidíme energie. Počkej ty vole.
No, vidíme, má přijde účet za plyn a vidím to. To vole, už ta obálka, ty jenom. No, já tu obálku nemusím otevřít a vím i tak, že jsem v prdeli. Se mi vždycky líbí, to je můj dar. Honza Rak říká, že tvoje pozornost ovlivňuje to, co je v té obálce. To je respektive tvoje nastavení, který máš ten moment, jako tvoje, ta rovina vědomí, ovlivňuje obsah v té obálce. To znamená, jo, že to jsou takové různý příběhy, právě ono je to tak trošku zavádějící téma, ale otvíráš obálku, když jsi prostě přinasranej, rozladěný, ve stresu, máš mělký dýchání, prostě nezdravě žiješ. Neříkej, to je mi blbě z toho. A otvíráš tu obálku a najednou otevřeš a tam je účet prostě za energii obrovský, že máš nedoplatek. Zatímco, když to otevřeš a prostě jsi, jak říká mileniál, jsi v chillu, vole. Kámo, to už ale teda vyšší level ezoteriky. No, ale ezoterika znamená přirozenost. Ezoterika je v podstatě jenom jako dovolit si nezanevřít na to svoje dětský já. To je ezoterika. Já mám na ezoterice nejradši, že to zní podobně jako erotika. Takže vždycky, když to někde čtu nebo vidím, tak mě tak polechtá na bříšku. Já cítím, že existuje prostor, kdy se vůbec nemusíš nikoho labelovat. A že můžeš prostě jenom být tím, kým nemůžeš nebýt. No prostě být sám sebou, ale to je taky trošku past, mi přijde být sám sebou, co to vlastně znamená. Jo. Ale tak jako spíš být esenční v tom, co děláš. Esenciální. A pak jako nemusíš řešit, jestli to je ezoterika, nebo je to exoterika, nebo jestli to je moc, no málo. Nebo egoterika? Egoterika je to vlastně úplně jedno. Hele, já ti řeknu jednu věc, kterou si myslím, že je jediná věc, s kterou budu souhlasit i za 50 let. Ty vole, co to je? Že nikdo nemá pravdu. Ani nikdo nemá nepravdu. Nikdo se neplete. Vlastně těch pravd je tolik to jako, a těch přístupů. No to je ta pozornost, že? A je to vlastně úplně jedno. A mě vlastně, já vždycky říkám, že mě je jedno, co kdo dělá, tak mě je obecně jedno, co kdo dělá. Ale když jde o ty lidi, který mám rád a jsou okolo mě, tak mě jde jenom o to, aby dělali věci, které si vědomně vybrali. Mně trochu přijde, že ta past je tam, když ty věci děláš nevědomně. No. A když si je vybereš, tak je dělej, jaký chceš, a když hlavně tě dělají šťastným, tak je, jaký chceš. A jestli tě děláš šťastným, jako že jsi trochu takovej nebo takovej, když tím nikomu neubližuješ, tak je to v pořádku. Mě k tomu napadá, promiň. No. K tomu, co jsi řekl. A to je jako i pro diváky, takové jako ne pro diváky. My jsme tady jediný na to budou koukat, a možná moje babička, a takže, ale to je krásný. Ale dělej věci ne z toho místa, že na tom chceš vydělat. Z toho místa, aby ses jako zalíbil a ale prostě dělej věci z místa toho, když si představuješ, že už žiješ v tom světě, který fakt tvoje srdce a i tvoje mysl nějakým způsobem, nějaký koherence, nějaký spolupráci si umí představit. A je to pro tebe ta nejlepší varianta. Protože protijedem na strach je představivost. Naší v podstatě povinností, pokud chceme žít plnej, naplněný a láskyplný a kvalitní život, tak naší povinností je si představit, v jakém světě chceme žít. A čím konkrétnější budeme, tím líp. Nebo je to ten pocit a fakt si ho jako navozovat. A vlastně svým způsobem ho už můžeme žít teď. Prostě teď už ho žijeme. Prostě don't worry about money. It's gonna get there. Manifest. No. Já myslím jako manifest a ne manifest. Jako nemyslím festival peněz, ale jako manifest. No. Jako kolektivní manifestace toho, co chceme. Právě. Aby ten svět byl. Já teďka vidím v USA docela zajímavý trend, že lidi odcházejí z těch zaměstnání, koupí si nějaký třeba vany, jako větší auta a začnou prostě kempovat a žijou prostě pospolitej komunitní život, kde jim nikdo neříká, co mají dělat a jako ideálně bydlí na nějaký půdě, kterou jako nikdo nevlastní, nebo nějak si tam jako vymyslej, nebo někdo z nich třeba tu půdu jim poskytne. A
jako na určitý úrovni mám z toho trošku strach, jako z komunitního života. A vlastně mě tam ani úplně jako nevede. Mě to vede do toho, že jsem v kontaktu s přírodou, že máme vlastně zahrádku, rodinný život, klidnej, láskyplnej, že když prostě vyjdou naše děti na ulici, tak aby je nesrazilo auto. Ale že právě můžou být v kontaktu s jinýma, prostě kiddos, můžou si hrát, můžou být prostě, můžou vlastně zkoumat, co ten jejich klidný nervový systém přinese tomu celku, jako co je zajímá, prostě sledovat to, co tě zajímá, to, co miluješ. A tak zjišťuju prostě, že jako víc a víc lidem to dochází, už nechtějí žít prostě ten konzumní způsob života, protože mi přijde vždycky, že to je jenom substitut za to, že nemáš smysl v životě. Že konzum a reklamy jsou prostě jenom jsou tady, protože ti chybí nějaký hluboký smysl života, nebo si mu ten, možná lépe řečeno, že si tomu svýmu životu ještě ten smysl nedal. Jo? Jsou to ty věci, které děláš prostě jako z té radosti, takový ty každodenní, prostě nenechat se jako vyhodit tím, že třeba to nefunguje hned, nebo že máš pocit, že to někdy se vrátí jako dozadu, protože většinou, když se člověk jako dostane do nějakého místa a má strach, že to jako nevyjde, nebo vyjde, to je prostě nějak furt přemýšlí nad tím, tak ještě chvilinku může počkat a ono pak najednou se otevře nějaký horizont, ve kterém si uvědomí, aha, tak proto se to dělo tady tohle. No ale to už asi známe všichni. Jak jsi právě řekl, to už známe všichni, ale možná i někdo ne, kdo to neznal, tak to pozná. A já bych to... Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen pro ten dnešní den víc po ničem netoužit. Nesmíš se ptát, co bylo včera, přijde zítra zas, jen dnešek pochopit a uchopit, že nejkrásnější den je dnešní den. A tímto se s vámi, milí posluchači, loučíme z našeho studia na Novém světě. Já bych to zakončil slovy textu jedné písně Šimona Byliny ze Severního Alba. Nic nám nebrání, všechno je možný. Příteli, děkuji ti za tento krásný hovor a rozhovor a duohovor. A dobrou noc. Doufám, že ses tady jako cítil dobře. Já taky jsem rád, že ty ses tady možná cítil dobře. Doufám. Nebo já nedoufám. Já jsem v pohodě. No a těším se, až to vypneme a pokecáme. Já doufám, že půjdeš domů, že si chvilku odpočinu. Já si dám srandu. Hele, takže. Ty bys tam měl ten trapný jingle, jakože říkáš děkujem. Trapný vtipy. A... Počkej, hele, ale... Děkujeme. No, a tak doufáme, jako, jo, že... tak teď je to jako ukončený, dobrý, tak konec. Konec. A teďka si můžeme povídat klidně takhle dál, ale nemusíme to řešit, jako víš, že už to tam půjde nebo ne, tak si můžeme protože já tě totiž, ty mě krásně slyšíš a já tebe, mě to hrozně přijde hezky, že nás tak jako otvírá. Jo, to je pravda. To je takový, jako že člověk najednou jinak volí tě slova, než kdyby jsme tady byli spolu, protože pak mluvíš tak to ukončíme a pak uděláme obsah na Hero Hero. Ne, to už já jsem prdel. Ne, já vím, já jsem to slyšel, ale můžeme si normálně takhle povídat jenom. Možná teď to začne být zajímavý. Ado, zajdem na oběd? Teď? No. Máš hlad? To jo. Já už jsem jedl. Tak, nemáš hlad? Ale můžu ti dát kousek koláče. Nechci zajít na plnoutý jídlo? Já jsem dělal velký oběd. Tedy vlastně máš toho Little Budhu kousek. Miluju malý oběd. To je nejlepší. Ale já jsem jedl. Já jsem měl velký oběd, než to přišel. Ale teďka bylo to 1:11. OK, teď. Teď. Wow. Tak to je ezoterika. Když víš, kam patříš, když víš, kam patříš, když víš,